šikovně teď vypíchl Plekanec. Ještě před ním Irgla. Plekancu! Gól! Tak to byla paráda! Plekanec gól! To byla rána! Plekanec najíždí proti Salvickému a dává hat-trick. Stejně jako v prvním vzájemném duelu. Tomáš Plekanec, to je obrovský specialista na pardubický perník. Tomáš Plekanec se včera rozhodl pro mnohé nečekaně, ale zároveň s ohledem na své komplikované zranění, které neslibuje žádné dobré vyhlídky na bezpečný návrat do hry. Konec kariéry, která byla skvělá, která byla obdivuhodná a možná neúplně doceněná. Rozhodně ne úplně doceněná. To si řekl hezky. On má za sebou 1000 zápasů v NHL, on prostě má za sebou kariéru, fantastickou hokejovou kariéru, ale přitom mu chybí nějaký velký titul. Je mistr světa juniorů z roku 2001, jak jsi říkal. Ale ne v nějaké klíčové roli, tam v 18 letech vlastně Benjamínek stál za těmi ostatními zkušenějšími. No a potom v Montrealu a všude jinde, to nebyla žádná sláva. No takhle, abychom to neskočili. Ne. Finále mistrovství světa s jeho výrazným příspěvkem i v tom semifinálovém utkání s Finskem tenkrát. Potom vlastně poslední kapitán před tou dekádou sucha medailového. Takže v národním týmu fantastický hokejista a za mě takovej srdcař, který opravdu vždycky nechal na ledě všechno. Neskutečný pracant, který nechtěl být v záři reflektorů, nechtěl být ten, který dá hat-trick v každém zápase a budou všichni opěvovat. Takový unsung hero, no, v Americe říkají. My se ke konci Tomáše Plekance s jeho loučení s hokejovou kariérou ještě vrátíme v prvním přestávkovém programu. Teď se ale podíváme živě na Kladno, kde Rytíři nastupují poprvé s jistotou, že Tomáš Plekanec už jim nebude na ledě k užitku. A kladenské Rytíře dnes čeká Dynamo Pardubice. Na místě je komentátor Ondřej Zamazal. Ondro, vítám tě ve vysílání. Dobrý den z Čes stadionu. Velmi stručně, jaké jsou reakce na tuhle překvapivou zprávu o konci kariéry Tomáše Plekance přímo na Kladně? No, vypadá to, že na Kladně minimálně tedy v klubu se tušilo, že zdravotní problémy Tomáše Plekance jsou vážnějšího rázu, než se předpokládalo úplně v začátcích. Tomáš neprozradil přesně, co mu je, ale z jeho prohlášení a ze zdrojů, které jsem oslovil, tak bych typoval, že se jedná o potíže se zády, protože to může být zranění, které potom člověku způsobí doživotní komplikace. Takže Tomáš Plekanec se rozhodl uzavřít svou profesionální kariéru, aby mohl fungovat nadále jako normální člověk. Tomáš Plekanec je dnes na kladenském hokeji už jenom jako divák se svou rodinkou. My se podíváme na jeho první a poslední gól v ligové kariéře. Bohužel ze zdravotních důvodů jsem se rozhodl ukončit tuhletu sezónu a vlastně moji hokejovou kariéru. I když ta představa byla malinko jiná, doufal jsem, že nějaký odpočinek pár týdnů by pomohl k tomu, abych se mohl vrátit na léta a pomoct klukům do playoff, tak to se bohužel nestane. A i když mě to strašně mrzí, hrozně rád bych pomohl, ale dál by to byl pro mě obrovský risk, takže aspoň touto cestou se s váma chci rozloučit, poděkovat za všechny ty skvělé sezóny, které jsem tady mohl odehrát. Bylo to skvělé, když jsme bohužel hráli často na spodku tabulky, ale i tak jsem si to strašně užil a děkuju za podporu nejen mojí, ale i celkově klubu a doufám, že s náma bude držet nebo s Kladnem budete držet dál a mějte se fajn. Tenhle vzkaz včera nahrál kapitán Rytířů Tomáš Plekanec na klubový web kladenských Rytířů. No a my bychom se po tom, co jsme otevřeli v úvodu tohle téma mezinárodně a takovým tím přesahem Tomáše Plekance do národního týmu, mohli podívat na jeho přínos pro český hokej na domácích kluzištích. Především na Kladně, kam se vrátil a odehrál tady vlastně 5 sezon. Jestliže budeme mluvit o klubismu, tak myslím, že Tomáš Plekanec je takový vzorový příklad. Sice neodehrál všechny sezóny v extralize na Kladně, ale myslím si, že na tom Kladně zanechal největší stopu. Začal tam jako junior, pak odešel do NHL a teďka vlastně ty poslední sezóny držel Kladno v extralize, protože jinak se to snad říct ani nedá. Podívejme se teď na první a poslední gól Tomáše Plekance v lize. Začneme tou první sezónou 2000-2001, do které Tomáš Plekanec naskočil a takhle si v Litvínově získával první ostruhy. Tohle je jeho první gól, který dal v utkání s Havířovem skoro před 21 lety. Potom přidával další branky.
a ukazoval skvělý přehled na brankovišti, ale zároveň výbornou stabilitu při té menší postavě vůbec nestrádal. Jako centr vyhrával hodně v hazování, už jako mladík měl dost kuráže na to, aby se pustil do brankoviště soupeře a předváděl i nádherné momenty. Podívejte se na jeho kličkovanou ve zlínské obraně a potom taky na to, jak kličkami připravoval pozice nejenom sobě, ale i spoluhráčům. Takže v lednu potom 2001 dostal zlatou helmu a odehrál měsíc jako autor nejhezčí akce měsíce. A teď jeho poslední branka, vlastně dvě branky, protože ve Vítkovicích, proti kterým nastoupil ještě tedy jako kapitán, skóroval nejprve v základní hrací době, to bude tahle branka, a ta je oficiálně poslední, jenomže potom utkání rozhodovali nájezdy a v nich Tomáš Plekanec předvedl překvapivou střelu a jako jediný v těch nájezdech skóroval a rozhodl zápas. Tohle byl tedy jeho poslední výrazný bodový příspěvek v ligové kariéře. To je škoda, že další už nepřidá, ale zdraví je přednější a musí myslet na to taky, že kariéra hokejová je u konce, ale ten život bude ještě dlouhý, takže musí zdraví držet. Tak mu držíme palce, aby se uzdravil, ať už to jsou záda nebo cokoliv jiného, a mohl pokračovat v aktivitách třeba na tenise. Tomáš Plekanec sleduje tohle utkání z lóže spolu se svou manželkou Lucí a dvěma nejmladšími potomky a viděli jsme jeden velmi dojemný moment. O druhé komerční pauze ho domácí hlasatel vyvolal. Celý kladenský stadion tleskal, i hráči na ledě připraveni k zahájení hry klepali svými holemi o led a ocenili tak neskutečnou kariéru Tomáše Plekance.